Kakasi. No, ty jsi teda největší kuň, kterou jsem zatím trénovala. Kusí. Ano, fajn. Tak, ano. Ty jsi pošák. Super. Ano, výborně. Super. Šikovný jsi, veliký. Když je to fajn, pozvat do pauzy. Normálně, jak otěž. To je tak hezké, ale úplně... Jo, zkuste. No, zkuste, no, jenom pošlete. Tak, tělo, jo, super. Trošku ještě hulka. Trošku hulka. Super, povolím. A jdu s koněm, pouštím v ruce. Super, perfektní. Ještě pouštějte, nechte ho odejít dál. Tak, jenom proklouzovat. Super, to je vončo. Fajn, jo. A když chcete lepší energii, tak vaše energie jde s tím koněm. Skam? Fajn, a povolím. Super, to bylo fajn. A když je hodný, zkusíme teďka to pozvání do té pauzy. Tak, teď ano. Super. A couváme? Ano, já jsem byla vždycky. Vždycky je význout si na něho. Jo, tak si význout. Že ten vlastně čas společný, tak, je to. To ticho, klid, relaxace. Aby on to začal vyhledávat. On pošleme do kroku, takže ukážu, u vaše tělo jde tam. No, tam, kam chcete, aby šel. Teď jsem úplně jak... Tam, pravá ruka na krk, výborně, a povolujte mu. Ká vaše energie do směru. Nedržte guču v ruce. Koho? Náš modrchanou guču. Dívejte, já si vemu takhle ten konec. Já to na vás nechci jako svádět. A tady si to vezmete takhle jako tu otěž. Máte to potom tady. Takže jo, potom jenom můžete pustit. Tomu mohla jakoby pomoct, aby se to naplo. Good. A dám mu šanci jít pryč. Pustím, jo. Vyšlete si na kruh. Super, a povolím tlak. Výborně, super, to bylo hezké. To je všechno příprava na to, aby ten kůň potom se mnou spolupracoval ve volnosti. Já ho teďka vlastně těma cvikama učím jakoby reagovat na řeč mého těla. A když on se naučí reagovat na řeč mého těla, tak potom může absolutně ve volnosti se mnou spolupracovat a ty cviky dělat bez lunge. Ještě? A trošku tam se trvejte ještě dole. Jo, já chci vlastně, aby on mi podkročil teďka levou nohou pod břicho, jo? Takže já jenom vyvinu tlak jakoby takhle do vzduchu na záď. Good. To je no. A nakročíte si jakoby pravou nohou k té zádi, takhle si jakoby na tu záď kouknete a začnete vyvíjet na 4 doby tlak do vzduchu. Poškrapkejte ho, upozorněte ho, že tam budete vyvíjet tlak. A jdeme, nakloní se tam nožky, vaše tělo. A zase hr na krávu. Jemně, jo? Když já chci, aby v konečném důsledku ten kůň udělal překroky jenom, že se podívám na záď a ten kůň už mi jde zádí jakože do obratu. Jo, jenom to, že se tam podívám, tak musím tím začít.